Takže čau lidi, já vás vítám u tohohle videa. Dnešodu to je Minecraft, jo. Minecraft po dlouhé době to je Java. No a mám tady připravený pro vás modpack, který se jmenuje Farming Valley. Je to farmářský modpack, tak se asi do toho můžeme pustit. Máme tady taskbook, které jsou nějaký úkoly, aha. A tady máme knížku. Jak spavnout boha úrody. Jo. No tak budeme pořád kýbl. Takže jdeme nabrat kýbl. Tím pádem budeme potřebovat dřevo a železo. To nebude zase takový problém. To je, jakož to získáme hnedka. No, mám nový notebook, takže asi good. Si myslím. Tak. Tvoříme si dřevěný krumpáč, natržíme si, ježiš, kolik, 8, to je 6, a 2, to je 8, takže 16 kamenů budeme potřebovat. Jo. Tak budeme natěžit 8 na 16 kamenů. 16 kamenů. Máme 2, 3, 4, 5. Jinak, kdybyste chtěli více videí tady z tohohle modpacku, nebo z tohohle prostě, tak můžeme udělat klidně i sérii. Nemám s tím problém. Možná jste si všimli, že mám tak trochu ukrojený dole ten, tu lištu, ten tab. Já nevím, co se s tím stalo, mám to prostě ukrojený. V OBSku mi to nějak spadlo, nebo přestalo fungovat. Nebo nepřestalo fungovat, ale prostě se mi to nějak rozbilo. Takže nevadí. Jakože ničemu to nevadí, tam jsou, no, věci stejně vidíte. A to si mě není potřeba, abyste všechno viděli, co jak budeme. No, kolik toho máme. Hlavní je hra. Tak. A nesmím zapomenout vlastně na motiku. To je farmářská ta, takže motiky bude potřeba. Jo, půjdeme najít nějakou kejvku. V kejvka na to bude lepší. Takže toto zničíme a jdeme najít nějakou kejvku. Já myslím, že na minimapu, jestli tady není někdy nějaká kejvka. Sakra. Jestli tady není někdy kejvka, kde jsme vůbec. No, my jsme tady. Kejvka je přímo před náma, když půjdem. Takže půjdem přímo rovně. A dochází nám žrádlo. Tak jo, já jsem tady. Teď máme tu kejvku. Super. A rovnou tu máme železo. Takže veme si, prostě to jsou tři, nejsou to tři, jsou jenom dvě, ale tady je další železo. Železa není nikdy málo. Dost. Železa potřebujeme co nejvíc. Obzvlášť tady v tomto farmářském. Tak jo, jo, ještě na vypálení budeme potřebovat uhlí. Tak. Mně se líbí, jak je nalevo a je taková ta, že prostě je jaro, první den jara, je sobot, neděle. To se na tomhle modu líbí. Tak jo, položíme se sem. Krafťák. Opíjeme k vodě, kde je voda, tam je voda. Takže, jo. Krafťák. Uděláme si pec. Tady furnace. Sakra, mi to spadlo. A dáme tam vypálit naše železa. A já půjdu mezi tím asi těžit dřevo. Takže se ozvu pak. Tak jo, máme to vypečený, takže to, já jsem jenom trochu těžil. Tak se kraftí kýbl, jo, tady takhle se kraftí kýbl, máme kýbl.
Takže teda uděláme to, jak to ukazovali. Tak. A ještě budeme přidat vlastně klej. Nebo čo, kde je to? Toto, dekytky, jo, pot, takže potřebujeme klej, ano. To by mělo stačit. Tak jo, jdeme se ještě vykraštit pot na rychlovku. Se kraští pot, něco se musí vynechat vypéct. Počkat. Jdeme zatím najít ty tři kytky. Žlutý. Raz, dva a tři. A já je mám. No, nádí. Jsme si nějaký ještě natěžili. A poslední cihla. Tak. Jak květináč, ten se kraftí. Jo, takhle, ano. Toto tady rovnou postavíme. Toto. Teďka s tykem. Počkat. Cože? Jak? Jo. A! Už to tu máme. A máme tady boha úrody. No. Takže říká mi. Ahoj zlatíčko. Nejsem si jistá, jestli se známe. Potkali jsme se ještě někdy? Nebo potkali jsme se někdy? Tak jsem řekl, že ano. A ona, že. No tak jsem asi musela ztratit moji paměť. Tady máš nějaké kytky. No tady máš nějaké ty květiny. To, co nám z toho spadlo. Z toho té vody. Kytky. Doufám, že udělají, abych toto zase nezapomněla. A když se to taky bude počasí zítra. Jo. No, já jsem to už hrál, takže vím, že jí musím dát dřevo, proto jsem se ho taky těžit. Aha. Já že dva taky. No, tak toho máme trochu víc. Nevadí. OK, ale máme tady takovouhle věcičku. No vlastně, to můžu udělat tady toto. Tady takovouhle větišku. No to je barák. Pokud nevíte, o co jde, tak ten bůh byl v nějaké vesnici, která byla potom zničena, takže my ho máme prostě znova. A takže já bych to dal ten barák třeba sem, který tady je takhle. Takže si čupneme a jde se stavět. Takže uděláme timelapse, jako se teďka bude stavět jenom. To už nás sníží. A jo, tak timelapse.
Tak jo, máme rozstaveno. Je 8 hodin večer. Půjdeme se na to podívat. Dobrý den, vy už máte zavřeno. Nevadí. Takže tady máme nějaký baráček. Asi něco. Čo může jít? I know how. OK. Díky za mnou. Tak OK. Toto je pro tebe. Tak když ji budete dát to, pět z týchle, tak vám dá semínka. Ty se vám pak budou hodit. Protože podívejte se. Zavřeme ji tu, nebudeme ji rušit. Když uděláme tady takhle. To tady takhle zničíme. Ještě takhle uděláme 3x3 políčko a pak to tady zasadíme. Tak můžeme zasadit tady různé ty věci, materiály. Takže to já si myslím, že je velice užitečná věc, co jsem teď udělal. To není užitečná věc. Tak jsem to neměl vypočítaný. Dělám to tady takhle. Ještě to tady uděláme jedno prodloužení. Podívejte se semkať a semkať. Teďka máme konvu. Tady. Ze kterou budeme schopni zalít ten naše rostlinky. Jo? No a po zalití, tak uvidíte druhý den, že to o něco vyroste. Což toto roste 5 dní, než se to bude moct sklízet. Ty už můžeš vypadnout. Takže počkáme 5 dní. Každý den to budeme zalívat. Půjdeme se na to teďka podívat. Vidíte 5 dní. Nebo jak 5 dní, co velu. Jak vidíte, jak to vyrostlo. Tady to zase zalijeme. Tak. Zalijeme to a můžeme jít zase spát. Ale já se chci podívat ještě tady do knihy úkolů. Takže toto máme. Toto taky máme. To taky máme. Taky máme, to taky máme. Máme znova spawnout toho Goda. Toto vím, toto vím. Tak toto máme znova spawnout toho Boha. On něco po něj chce zase. Jo, Zajímavé. Neřekl mi nic důležitého. Čekáme si do 9. hodiny, ať můžeme tady s tímto týpkem obchodovat, jakože se to podíváme, tak otevíráš 9, takže já počkám, až bude 9. Tak, je 9, takže kde ho máme? Tady ho máme. Čau chlapé. Chci se jít do obchodu. A tady máme různé věci, třeba Animal Ranch, tady nějakou drůbeží farmu, generální store a my potřebujeme tady tento box, takže potřebujeme 16 sklad, my máme přesně 55, takže boom, boom, toto se to vykoupím, to budu potřebovat, toto si dám, ty toto nepotřebuješ, vlastně toto vypadá hnusně, takže si dám toto, tak a můžeme jít zase spát. A já se vám ozvu, až to bude vyrostlý. Tak jo, máme tady hotovo, takže máme tady kosu, už na to vyrostlo. A ale hnízdo. A sklízíme, jak vidíte. Máme tady nějaký ty řetkve, nebo já nevím, co to je, já zase tak dobře anglicky nevím, abych to věděl, to bude nějaký, nevím vůbec. Ale po sklizni, tak nám to psalo, že máme zajít za tou borkou. Za tou Jade. Tak. A ty jsi chtěla tady toto, že? Co mi za to dáš? Nic? Jsi zlá. Tak, ale máme to potom prodat, takže to všechno máme na semkať. Ještě
CTRL a Q, on se to náže. A půjdeme se vyspat. Ne, napřed to zasadíme znova. Takže zasadíme. Jo, došla voda. Natankujeme vodu. Tak, zalijeme. A teď se koukejte na naše prašule, jak nám vyrostou po tom, co jsme to prodali. Tady, podívejte se napravo, sem kaď. Máme 2560. A to si myslím, že je dobrý. Velice dobrý. Jo. No a ty mi tady zavazíš. Tohle bude ale asi pro tenhle díl všechno. Takže pokud byste chtěli další díl, tak dejte like, odběr a uvidíme se teda u dalšího videa. Čau, čau, čau.